Zdravím, tady Steak, tohle je Chili Král Martin a dneska jsme si pro vás připravili další challenge a bude to pojídání cibule. Pro jistotu, kdyby se zase tady králově vžálo špatně. Kdyby se mě náhodou něco stalo, opravdu, jenom náhodou. No. Náhodou, kdyby to byl cibulový král, tak máme připravený manichbelík. Ano. Pro jistotu. Cibule už máme oloupaný. Na. Tak jednu. Vypadá to jednoduše. Taky jsme si říkali, že to nebude těžký. A dívali jsme se na internet a zas tak jednoduchý to není. Ano, není. Většina lidí to nezvládla. Když to zvládneme my, tak jsme jako dobrý, jo. A zdraví. Opravdu dobrý. Dobrý, jo, jako jablíčko. Hruštička. Jako víš co, no to dobrý. Ty vole. Ty krávo. Když to začíná? To je horší než habanero. Protahuj to dutiny. Ty vole, mě to bude natrahovat, ne? Máš tady kýbl. Vidím něco krásně dobrého. Něco, co vidí normální lidi. Jo, dvě sousta jsem zvládnul. Fakt, jestli si myslíte, že to je jednoduchý, tak si to zkuste sníst. Je to zdravý, ale hnusný. Jak pokořil se mi tam pár. Teď jsem si něco střet. Hlavně si potom nedávejte rande hned, jo? Nechte si nějaký čas. Kdybyste to náhodou chtěli zkoušet, což určitě neuděláte, protože se bojíte. Už děláš prdel, ne? Něco zvládneš, ne? Ne. Mrtě. Yes. No už to budu mít. Jako já ne, víte, ale... Ale berte to jako antibiotikum na zimu, nebudete nemocní, můžete to zkusit jen. Pro své zdraví třeba. Fakt je to jak pokořál, co ty úplně to hřeje. Cítím, jak kdybych vyžvejkal balík hašlerek, ty. No to není náhodou, jo. Krašený hašlerek. Ty vole. Tak já měl o malinko větší, samozřejmě, ale... To nejde, vole. Bláze. Jako, jsi dobrá poustivost, neříkám, jo, ale
Chleba a sůl by bylo možná lepší. Zaručeně probudí, jo. Co budete mít pocit, že vůbec žijete? Ach, jo. Hotovo. Ty si jes, já ti zatím najdu nějaký zajímavosti od cibuly. Žhodnej. Hele, cibule obsahuje vitamíny skupiny B, vitamin C, E, karoteny, bohatá na kyselinu listovou. Z minerálů v cibuli nalezneme důležité prvky jako železo, zinek, síra, fosfor, hořčík, draslík, vápník, sodík, měď a jod. Třeba tabulka biologická. Chutná? Už to první sousto mě docela dalo zabrat. To nesežeru celý. Já nejím tady ty dřevěný špičky. Například to habanero mě nepálilo ze začátku, jestli jste si mohli všimnout. No, ze začátku jsem se taky nepoblil. No. Uvidíme, jak skončíš s touhle cibulí. Ještě máš půlku. No, třetinu. To jsi mě uklidnil. Děkuju. Jako ne, že by mě pálili oči vloženě. Jsem zvyklý cibulí jíst, ale jako když si dáš takhle na prasáka, tak je to pěkně hnusný. Už je to lepší. Mám mi spadlo. Poslední kousek. Já vím. Ten si necháme, jako víš co. To už dojíš. A reumaci, ty vole. Znova už jíst nebudu. Já jo. Já se třeba napojil. Ve zdraví jsme to zvládli. Ano. I když někomu to trvalo celý den. Ano. Ano, přiznávám se. Jestli máte další nápady na nějaký další challenge, tak nám je můžete napsat dolů do komentářů. A prosím vás, hovna nežerem, tohle poslouchat už nebudem. Teď jsem to chtěl zrovna říct. Jo, to nás to celé jako urazilo. Vy si žerete doma hovna, jak se žerte, ale my je žrát nebudeme. No, nebudem, dobře. Nebudem. Děkujeme za shlédnutí a jestli se vám to líbilo, tak můžete sdílet. A jestli nám tam budete psát, že to je jednoduchý to sníst, tak to zkuste. A pošlete nám video odpověď. Ano. Čau. Čau.